Milé děti, doufám, že se nebudete bát, ale naše pohádka strašidelná, speciální pro váš dnešní strašidelný večer, právě začíná. Jedna ruka.
když v tom se strašlivý hlas pozval. Mám to hodit? Mám to hodit? Jen hoď, povídá Honzík. Jen hoď. Co? Co byste čekali? Už tu byla druhá ruka. Mám to hodit? Mám to hodit? Co myslíte, že na to mám hodit? Jen hod. Krebu vypadlo tělo? Oh.
se vrátili do komnaty, kde byl krb, Lopra řekl: Honzíku, kouzlo pominulo. Honzíku, kouzlo pominulo. A upadla mu jedna noha a vyletěla vzhůru kovín. Jeden z těch hrnců je tvůj, řekl obr. Jeden z těch hrnců je tvůj. A odpadla mu jedna ruka a začala se šplhat na Druhý hrnec je pro hrobníky, co tě přijdou mrtvého sebrat. A upadla mu druhá ruka a šplhala se komínem za tou první. Třetí hrnec je pro prvního kuťasa, kterého potkáš. Řeklo. Třetí hrnec je pro prvního kuťase, kterého potkáš. A upadla mu druhá noha, takže zůstal sedět na zemi. Zámek teď patří tobě, řekl Lobr. Zámek teď patří tobě. Co byste čekali? Oddělil se i trup. A na zemi zůstala jen hlava. Je hlava! Protože pání tohoto zase má už na to právě střeli. Protože páni tohoto zámku už na dobro vymřeli. Hlava, jak jste viděli sami, se zvedla a vyletěla komínem. Sotva se ráno obloha rozjasnila a bylo slyšet zpěv ptáků. Přicházeli k hradu hrobníci s márami pro mrtvého Honzíka a zpívali žalmy. Ale co se nestalo? Honzíka spatřili, jak sedí na terase a pokuřuje si z dýmky. Z Honzíka neboj si, ta spousta zlaťáků udělala boháče a tak si žil na zámku spokojeně dál. Až jedno se ohlédl, spatřil svůj stín a vyděsil se tak, že z toho měl. Thank you.